Ne dvě velké akce zaznamenaly Valtice 3. srpnovou sobotu. Ve Valticích pro místní i návštěvníky připravili první burger festival doprovázený 6. pálavským oldtimerem. Valtice byly jednou ze zastávek kolony historických skvostných vozidel. Kudy má dneska vede trasa pálavského oldtimeru? Tak začali jsme ráno o 8:30 v Kapličke, vinařství u Kapličky. 60 kilometrov sme sa tulali po území Pálavy a prišli sme do Valtic. Z Valtic štartujeme zase územím Pálavy a krásnymi vinárskymi cestami do Mikulova, kde budeme mať obed a deň zakončíme v zámku Lednice v Zámockom parku, kde bude konkurs Elegance o najkrajšie vozidlo o cenu kastelánky zámku Lednice. No a ja musím podotknúť, že Valtice ma maximálne prekvapili, maximálne som bol nadšený, keď nás tu vítal sám pán starosta, ktorý nechal napiec koláčky, pripravil občerstvenie a divákov, ale aj účastníkov sám pozýval do múzea zemědělského, ktoré máte na námestí. Na náměstí tak návštěvníky nalákali desítky historických automobilů minulého století různých značek, doprovázeny svými hrdými majiteli v dobových kostýmech. Určitě vás zajímá ten nejstarší pojízdný exponát. Nejstarší exponát, právě při něm stojíme, je to vozidlo Franklin z roku 1905. No a zaujímavosťou je, že už prvou etapu 60 km zvládol absolutně bez jakýchkoliv problémů. Na zastávku v městě Valtice zněla chvála i od účastníků. Jsem z Otrokovic a přijel jsem na tento sraz, který je velmi, velmi takový v České republice uznávaný, ten Mikulovský, jo, kde tady ta příroda je nádherná, kde jsou tady krásné památky, a co to týká teď ve Valticích, to je úplně úžasné místo, jsem se zík de facto každoročně, je tu pěkné náměstíčko, autka tady pěkně vypadají, lidé rádi chodí. No a co říct o tom, za mnou vidíte Pragovky, jsou to česká výroba, tady toto je Leidinka 1936 a za ní je Praga Piccolo z roku 1929. Valtice měly i jednu specialitu, že byla slavnostně udělována cena starosty města Valtice, kterou získal automobil Lincoln z roku 1927. Proč si je pan starosta vybral a o jakou vzácnost se jedná? Tento exponát mě učaroval už svým stářím za prvé a za druhé odvahou, protože jsou to účastníci této akce ze Skalice a je to jejich první akce, kdy po renovaci tohoto vozidla se vydali na valtický nebo víceméně pálavský oldtimer, takže i toto byl jeden z důvodů, proč jsem ocenil toto vozidlo. Jedná sa o Lincoln 7 pasažérový, zvaný jak aj prezidentská limuzína. Je to najväčší veľkosť vyrábaných osobných automobilov. Toto je konkrétne šoférská verzia, má to sklenenú medzistenu a vzadu je to pätimístne. Z ktorého roku je? Je z roku 1927. Podľa histórie, ktorú sme k tomu získali, to mieli nejaké dve hrabienky, ktoré teda v tých rokoch mieli svojho šoféra a chodili s tým teda na výlety. A to auto je pomerne veľce dobre zachované. Speciálne je tam to, že všetko je pôvodné dochované vrátane čalúnenia a má auto hliníkovú karosériu, ktorá vlastne vtedy byla ako novinka, nakoľko je vůz masívny, robustný a z tú hliníkovú váži 2,5 tuny. V mezičase si návštěvníci i účastníci oldtimeru mohli užít prvního ročníku Burgerfestu, který nabídl nesčetné druhy a množství burgerů. Jak vznikla myšlenka přivést Burgerfestival do Valtic? Ta myšlenka vznikla tak, že vlastně tady tyto festy a tady tyto food festivaly jsou teďka velmi trendy a vlastně spojili jsme se tady s tím provozovatelem těch food festů, který to organizuje po celé republice, takže s tím má zkušenosti a my jsme to chtěli zkusit přitáhnout sem do historického města něco trochu modernějšího. Je to takový pilotní projekt, uvidíme, jak budou lidé spokojení a co to přinese. Organizátoři Burger Festivalu jsou již zkušení matadoři a přinesli nejen nabídku burgerů do Valtic, ale mysleli i na nejmenší, aby festival byl pro celou rodinu. My tradičně chystáme v rámci programů všech Burger Street Festivalů napříč republikou soutěže také pro nejmenší návštěvníky, pro děti. Tady ve Valticích je to soutěž výtvarná. Každé dítě, které nám namaluje své oblíbené festivalové jídlo, přinese nám obrázek na Infopoint, od nás dostává odměnu. Mohu se ještě zeptat, kolik stánků je letos zapojeno? Burgermástrů, prodejců burgerů je tady celkem 7 napříč celou Českou republikou, jsou to prakticky ti nejlepší z nejlepších, takže když spočítáme, že na každém stánku je zhruba 4-5 kousků k ochutnání, tak se to asi nedá ani stihnout za víkend. Ať.
Plánuje město Valtice do budoucna pořádat takovéhle festivaly a co je vlastně cílem? Byli bychom rádi, proto vznikl tady tento první ročník. Uvidíme, my samozřejmě si to vyhodnotíme, protože je to ještě navázané na problematiku vlastně overturismu, kdy tady tyto destinace, jako jsou Valtice, Mikulov, Lednice, trápí samozřejmě příliš množství nebo velké množství těch turistů a jsme si toho vědomi i my, to, že to trápí místní obyvatele. Na druhou stranu je důležité najít nějakou symbiózu, protože samozřejmě ty destinace jsou vyhledávané a budou turisty a mnoho lidí a mnoho podnikatelů samozřejmě na tom participuje, takže i naším cílem je pořádat tyto akce do budoucnosti, ale tak, aby z toho co nejvíc samozřejmě profitovali místní občané a to na základě vlastně pronájmu nebo zisku pronájmu, protože to je příjem do města a druhá věc je samozřejmě ta podnikatelská sféra.